Poslyšte příběh o králi a královně, kterým ke šťastnému životu scházela jedna věc. Co já bych za to dala mít aspoň jedno takové dítě? Třeba vím, co tě trápí. A přitom stačí tak málo. Touha po potomkovi je přivedla až do náruče pekla. Jedno dítě bych prosila. Je bude stačit 3x40? Není to nějak málo? Taky bude záležet na tom, co budete chtít. Holčičku. Holčičku. Teď mi stačí jenom podepsat. Pokud možno krví. Cože? No, vlastní. Tu budu opatrovat já. Až bude Štěpánka velká, vezmu si ji za ženu. Princezna není pro tebe. Peklo si ale nakonec vždycky vezme, co mu patří. Podle úmluvy stvrzené krví tvé matky jsi moje. Ale věřím, králi, že se určitě najde něco, co zlomí moc pekla. No, Štěpáne, kdybych nebyla ze dřeva, ještě bych se červenala. Zakletou princeznu může ze spárů pekelných sil zachránit jen opravdová a čistá láska. Nová pohádka Zdeňka Trošky. Čertova nevěsta. A kdy už to bude, maminko? Už brzy. V kinech od 28. dubna.